vás do videa, samozřejmě ze hry Minecraft a hrajeme survival, asi jak vidíte nahoře vlevo, a tady máme vesnici a prostě to bude o tom, že pokusíme se přežít co nejdýl, co bude. Tady půjdu hned do vesnice podívat. Co tady mohli mít dobrýho? Jak znám, tak farmy. Jo, přesně. Ahoj. Hop. Hop. Tady vezmeme. Můžeme si udělat chleba. Chlebíček. Klasik. Tady tom prvním díle se asi tady zabydlím za vesnici na těch pár dnů, než si najdu nějaké dobré místo. Běž. Joj. Experimenti. No kopej. Kopej. Máte tady něco do domečku? Se dá očekat. Paněci. Tak je to. No, vezmu. Se hodí. Plot. Pokusím se potom postavit za nějakou tu dobu nějakou tu pevnost. Jak by to asi doká je už, ale nepůjdou. A jo, já tam nevyskočím, já jsem dement. No, kopej. Ale štve mě, že tady to je o dost lehčí. Tak to ne už. Já můžu mi umět už. Nic dobrýho. Tak tohle, samozřejmě se zase hodí. What? Tak to ne. Tam bude láva. Jdem podívat. Pokud neschořím, znám se. Kde se to vzalo? Proč to tady hoří? To není ani láva. To je dost. Tady to uvidíme. No, ne. Čas. Ne. Je tam něco? Nic. Ne, vezmeme nějaké jídlo. Čvorky ne. Jak jsem viděl, tak se vám hlavně líbily moje parodie, což má už přes tu dobu přes 218 zhlédnutí, aspoň myslím. Tak co ne? Škoda domečků. Začínají nám tady hořet domky. Takže bychom měli vybrat někde ty věci. Ajajaj.
si chvíli počkáme. No, děláme tohle. Jo, možná, že takhle tomuhle. Teď pojď. No, strach. Čestka. O, armor, ty krásu. Obsidian se taky hodí. Dobrý věci. Dost dobrý. Ale, už taky se hodí. Má opečený maso, takže se tady zapálila kráva. Takže to už přestalo, ale čestka se hodí. Vždycky se hodí. To je už 6 minut. Tady na chvíli teda zabydlím. What? Dřevo. Uděláme si. Pumpkin a vajíčko. Takže jo. Trochu pohrajem. Bude sranda. Pokud něco teda aspoň nezabije. Teď. Hop. Tak jo, no. Ještě se tady vezmu. Obilí. No to je pšenice, já nevím. Je to logické, prostě logické. Aspoň tady budeme mít světlo. Ale takže schody. To nic. No, tak teď pojď. Tak to. O, maso. Daří se beru, ale maso ne, tak to je hodně logický. Tady zase vezmeme nějakou hlínu. Ještě to tady prohledám. OK, to mají pěkně úplný dom. Torčky, se taky podívej. Jsem ani vůbec uvažoval. Tohle se vezme. Tak. Tak. Už nic není. Takže to ještě vlastně mám. Takže armor. A ten se sundáme. Takže mi byl totálně chodný. Dělej. Uděláme si crafting. Zlatý věci, já mám zlato. Zlato.
To je dobrý. Asi si potom někdy udělám hodinky. Chleby si uděláme. Vykopeme ještě crafting. A v příštím díle bychom možná, to jenom možná, pokud budeme mít faker, nebo smilík, nebo multi čas, že bychom mohli natočit i multia. Já je to láva tady, tak to ne. Tak to ne. Hledám se. Tohle by mohlo být pro dnešní kratičké video vše. Jestli se líbilo, dejte like, případně komentář. Pokud nemáte odběr, tak odběr. Takže čus.